Zdraví vás Václav Švihlík. Je pondělí 25.5.2020. Pro všechny, co se zajímají o pivo a o hospody, tak asi víme, jak významný je dnešní den. Už zase sedím po dlouhé odmlce uvnitř v hospodě. No a dneska otevřeli úplně nově. Pivovar Cvikov otevřel kousek od Karlova náměstí hospodů. Býval tady dřív Hooters, jo, Hooters. To byly takový spoře oděný dívčiny, mladionký. Všichni měli stejný ten dress code, nebo jak se tomu dneska říká, to, když mají všichni to firemní oblečení. Takový, aby jim z toho byly vidět. A museli mít prsa ty holky, jo, nebyly to žádný plochý prkna. A jo, prostě vynikaly jim ty křivky a měli krátké kalhotky a byly hodně sexy. Jo, ale zase měli tady Plzeň, že jo, tak jako podívat se na holky pěkný, ale Plzeň, já to pivo mám rád někdy, jo, ale jako ne vždycky. Jo, takže jsem tady zase nebyl tak častý zákazník, protože říkám ta Plzeň, že jo. No tak teďka je tady Cvikov, no a představte si, že dneska je teda za 25, jo, ale od zítřka asi 48 korun bude stát osmička, nějaký sklář, jo. A to ostatní samozřejmě desítka, dvanáctka, potom ještě nějaký sváteční pivo, to už ty ceny jdou veš, že jo. Ale začínat na 48 korunách, tak to je, i když dáš páďu, tak je to málo na dýško, že jo. Takže já nevím, ta osmička, aby člověk dal i nějaký dýško, tak aspoň 55 korun, jo. Myslíte si, že to je dobrý nápad, když tady nejsou turisti v Praze? Já vím, že to je u Karlova náměstí, jo, já to vím. Je to kousek tady od té novoměstské radnice, že jo, pár metrů. Ale opravdu nevím, jestli osmička má být za takovýhle peníze, jo. Navíc je tady hrozně sympatická mladá servírka, chvilku jsem s ním mluvil. Bohužel má nařízený, že i když nese jedno pivo, tak ho nese na takovém velkém tácku, který ani nemá logo žádného pivovaru, ten má logo nějakého chlastu. Jo. Ale prostě jako, jo, takže já si myslím, že kdyby to měla být jako koncept jako pivnice, tak normálně, když je to jedno pivo, nebo i třeba čtyři piva, tak se to dá vzít za ty uši, že jo. A ono to hned vypadá jako přívětivějc. Já nevím, co si o tom servírování myslíte vy, ale jako já, když vidím jedno pivo uprostřed velkého tácku, jo, a teďka ta holka jak jde s tím táckem, tak je to takový asi jako když máte mít sex, jo, a najednou zjistíte, že abyste mohl mít ten sex, tak byste si museli vzít třeba roušku a natáhnout dva kondomy, jo. Tak možná, že většinu z vás asi by ta chuť na ten sex přešla, že jo. No, tak ono takhle, mě trošku přišla i chuť na to pivo, jo, dal jsem si dvanáctku a teda jako vypít se to dá, jo, ale rozhodně to není, jako pivo ze Cvikova nikdy nebylo nic moc, jo, nikdy nebylo mezi mýma nějakýma oblíbenýma a asi ani nebude. Je to prostě dvanáctka, že když si ji nedáte, tak jako, jo, jak se říká, nebude-li pršet, nezmoknu, jo, prostě je to úplně jedno. Já si myslím, že to stačí. Tady tomu podniku asi nebudu věnovat víc času. A víckrát mě tady ani neuvidí. A říkám, ta servírka mladá, ona říkala, že je ze Cviková, že dělá ve Cvikově. To je hrozně fajn. Je to škoda, no, že prostě takováhle cenová politika hospodu zazdí ještě dřív, než jí stačí pořádně otevřít. A to už není můj problém. Takže čusbus trolejbus.